Na potížích je nejdůležitější nevzdat to. Dokud věříte, že řešení existuje, tak ono se najde. Jak si začnete myslet, že ta cesta nemá žádný východisko, že z toho problému se nedá nijak dostat, tak se z něj vážně nedostanete. Ale dokud víte, že to musí jít, tak ono to půjde.